Vážení studenti, slavutní občané města i náhodní návštěvníci hranic. Nadešel čas, kdy se mezi vás opět rád vracím, abych jménem všech studentů 4. ročníku a ředitelství střední lesnické školy v Hranicích všechny pozval na již tradiční hubereckou zábavu. Ta se konat bude zítra, tedy v sobotu 23. listopadu od 7:30 hodiny večerní, a to ve všech prostorách zájezdního hostince zvaného Sokolovna. Celý zábavný večer propukne slavnostními loveckými fanfárami. Poté, po mojí krátké přímluvě k vám, shromážděným hostům, zhlédnete ozdobování studentů 4. ročníku s tuškami a zahajovací ceremoniál zakončí slavnostní polonéza. K potrhávání údů radostnému i k pohlazení sluchu vašeho bude libé tóny do časných ranních hodin vyluzovat na rozličné instrumenty se skupení hudebníků, vedených slovutným Dušanem Pospěchem. V průběhu večera několikráte vašemu oku zcela jistě zalahodí nejrostodivnější kreace, které předvedou páry hranické taneční školy. Celá moje družina v hlubokých vozdech několik dnů a nocí štvala divokou zvěř. Aby tancem a zábavou unavené a vyhladovělé hosty naší zábavy bohatou a přepestrou krmí zasytila, k čemuž jak se patří také nejlepší sorty trůňku všelikého samozřejmě přichystala. Vrcholem zábavy a křepčení všeho bude královsky bohatá tombola, sestavená z nejrozmanitějších druhů divoké zvěře srstnaté, pernaté i ryb šupinatých a jiných velmi vzácných ceností. Ještě jednou tedy odhoďte k zítřejšímu večeru všechny chmury, starosti či snad trápení a zavítejte na hubereckou zábavu. Budete našimi vzácnými hosty, kterým věnujeme vždy tu nejvyšší pozornost a jen tu nejlepší péči.